Dobrý den a krásný, vítejte u třetího dílu za nacistický Německo. Reálně jsem nečekal, že to bude mít takový úspěch. Vlastně YouTube mě nějak začal doporučovat hodně. A i ten druhý díl měl asi skoro 100 lajků, možná už teďka má 100 lajků v tuhle chvíli. Takže opravdu nehorázný nárůst odběratelů, prostě teďka za necelý týden mi jich narostlo třeba o 70 nebo takhle. A já tomu furt jako nemůžu uvěřit pořádně. Takže děkuju strašně moc YouTube, děkuju strašně moc vám, že jste mi dali odběr. A budeme teda pokračovat v naší sérii. Takže, minule jsme teda dobili už Francii a docela jsme tady nakopali zadek spojencům. A v dnešním díle teda budeme pokračovat, protože Itálie nás zradila a celá aliance i se Švédskem se rozpadla. Což je docela zajímavý. A my jsme teďka ve válce s Chile, Portugalskem a Itálií. Myslím si, že kdybych poslal žádost Chile a Portugalsku o mír, tak to přijmou. Možná i ta Itálie, ale Itálii chci zkrátka porazit, takže v tom budeme tady pokračovat. Takže pokusíme se tady dobít Sardiny a zároveň budu tady posílat... Počkej, hele, hlavní město Francie je teďka Mysila. Okej. Okay. To je docela zajímavý. Možná se můžeme podívat na začátku, jak to vypadá ve světě. Spojené státy, ty se probrali z mrtvých. Já jim pošlu peníze nějaký. Jim pošlu třeba... Jo, aha, já jich sám moc nemám. Tak já jim pošlu ale aspoň ty 2000. Ty se docela probrali teďka a... Koukám, že tady vznikly Póniové, se odtrhli od USA. Nějaký indiáni. A... Brazílie to se tady nějak roztahuje. V té Jižní Americe tam se to nějak řeže prostě. No, samozřejmě Nizozemská východní Indie vyhlásila nezávislost. Počkej, tady nějaký bug. Tady je prostě nějaký bug. What the fuck? No dobré, nebudu to řešit. To je prostě age of history. Japonsko to si podmanilo Manžusko, to už teda v minulým díle a tady se to nějak řeže taky. Irán teda furt bojuje s Tureckem, už docela v dlouhé válce. Už běží rok a 7 dní. No a my teda můžeme pokračovat. Takže, tady nám teda cestují jednotky... Někdo mi dal odběr během natáčení, ok. Takže zdravím tě na kanále. OK. Dobré. Takže tady můžeme pokračovat v útoku. Tak. Jdeme tady na jich. Tak tady to taky podpoříme. Tak. Dobré. Tu Itálii... Jako musíme dobít prostě a potom na to Španělsko se vrhneme a bude to úplně super. Tady je to asimilovaný? Není. To je škoda. Kdyby byl Gibraltar asimilovaný, tak by to byla pecka. Jo, já už tam mám zase peníze, já jsem... Tak moment, hodíme to tady do zprávy a do daní. Dobré, dáme další kolo. Já se do toho zase musím dneska dostat. Teď jsem přišel ze školy před chvilkou. Takže jsem zase trošku jako mimo. Ale OK. Super, Spojené státy přijali dárek. A já teda tady zautočím ještě. Tak. Teď těch 5000, ty to tam snad vyřeší nějak. Tady to takhle rozdělíme. I když nevím, jestli to bude stačit. Čili tady navedu trošku. Tady oni to mají docela silný a já nevím proč, já se nemůžu soustředit na tu hru. Já prostě když vím, že teďka narostlo spoustu odběratelů, tak se bojím cokoliv udělat, abych prostě neřekl něco nekorektního, aby mě YouTube nepřestal podporovat a tak. Takže tak. Dobré. Tady rozdělíme ty vojska. Tady musím počkat, až tady přijdou nějaký posily. Počkej, tyhle
Tyhle si tady rozdělím takhle. Tak počkám, až tady přijdou posily, dobiju sardiny. Tady ty se potom vylodí tady na Sicílii a zkusíme jezdit nějak do kleští. Můžeme požádat Rakousko o přístup, ale já moc jako... Já si pošlu tuhle tu armádu, co mám tady, tak pošlu do tady Krakousku, do Rakouska nebo Krakousku. Já tady nemám přístavy, to je tak špatná situace. Ale dobré, dáme asi další kolo. Nice. Ty Italové docela se brání. Tak. Super. Tečka. Pošlu takhle zhruba 3800, ty to měli zvládnout. A zbytek pošlu zpátky na moře a posílím si to tady. Těchhle 4000 vojáků pošlu sem. Těchhle 700 pošlu sem. Tyhle pošlu takhle, aby ustoupili. Nechám tuhle tu provincii jim, Italům, aby si ji vzali a zničím tady tu armádu, co je tady obklíčena. Tak tyhle to posilní tady trošku, i když ne moc. Tady vezmu nějaký odvedence. Sice to není moc, ale aspoň něco. A... Nevím, teďka jestli se úplně... Teďka si nebudu asimilovat úplně. Či... Tak. Tady něco naverbuju ještě. Tady taky. Jo, a hlavně tady. Hlavně tady. Protože Rakušáci to přijali. A prostě teďka risknu, že mi Dánové nevyhlásí válku, jo? Prostě to risknu a pošlu si ty vojáky sem. Tak. A dáme asi další kolo. OK. To dopadlo celá v pohodě. Tak tyhle si tady rozdělím. Tady prostě doufám, že tady nemají moc armády, tak to risknu. A... Tyhle pošlu sem, tyhle se to tady podpoří. Tyhle tady rozdělím. Tyhle pošlu zpátky na moře. Tak. A tady s těma, tady nějak zaútočím. Tyhle ještě nechám odpočívat. A tyhle pošlu do Rakouska a zkusím z Rakouska zaútočit. Tak. Dáme si tady nějaký bodíky. A dáme další kolo. Super. Tak, tady to posilním. Spojím tady ty vojáky. A tady už to teda nějak dobijou a tyhle ty jim budou pomoc. Tak. Teďka zaútočím tady z Rakouska. A tady to teda dorazím. Tyhle ty nalodím. Tak. Super. A dáme asi další kolo. Tak. Výborně. Na moc velký odpor jsme nenarazili zatím. Ale doufám, že nezačnou za chvilku posílat z kolonii vojáky, to by bylo dost nepříjemný. Ale to snad až později. Tak. Teďka. Vylodím se tady v Palermu, nebo se aspoň o to pokusíme. A budeme tady útočit takhle ze severu, z toho Rakouska. Spojíme se s těma dle. Tak. Tady asi rozpustím ty vojska, protože ty jsou tady zbytečně velký. Ty jsem možná taky měl rozpustit, to by se mi asi vyplatilo víc, ale nevím. Tak, tady pěkně 4000 vojáků, nádhera. Tak vylodění sice nevyšlo, ale s tím jsem tak trošku počítal. Ale už máme za chvilku sever Itálie. Tak, půjdeme tady do Janova. Tak. Tady do Slovinska. Jako kdo mi řekne, hej Adame, cože, jaký Slovinsko? Tato provincie je prostě vlastní Slovinsku v moderním světě. Tak.
Ok. To abychom si vyjasnili. Tak ty tady rozpustím, to bude rychlejší, než je posílat do útoku. Tak. Tyhle ty tady nechám zatím. A dáme další kolo. Tak. Stateční Němci postupují až k Římu pomálu. A už sem posílají vojáky, to je špatný. Dobře, takže co uděláme je to, že tady postavíme přístav. A tady ty nalodím. Tak. Možná jsem si tam měl udělat nějakou tu blokádu námořní. Tak, tady vezmeme luku. A jdeme pěkně do Říma. Tady ty 3 000 vojáků tady takhle rozdělím. Trošku hlídají to pobřeží a hlavně, ať to tady mám nějaký zálohy. Počkej, co se tady děje? Dobrý, to jsou, jo, Portugalci. Chtěl jsem ve válce. Dobré. Doufám, že mi teďka Španělí nevyhlásí válku. To by byl průser, jako. Tak. Máme další kolo. Ok. Tyhle pošlu na moře. Tyhle pošlu sem. Ty jo. No, je to zajímavý. Musíme hodně rychle tu Itálii tady dobít, takže trošku to speedrunnu. Tady bych mohl postavit přístav, ale asi to nechám. Tak prostě honem rychle na jih. Já pošlu Monaku žádost o vojenský přístup. No, asi můžu dát další kolo. Tak, super, ty to přijali, takže tady odsaď se nalodíme. Tak, tyhle pošlu sem, aby to tady nějak kryli. Portugalci, ty se mi tady vylodzují, tak to jim hned v tom zabráníme. Dobré, to by mělo stačit. Tak. Tyhle si pošlu prostě sem. Do Říma. Tyhle si pošlu takhle sem. Tyhle si sem. Tyhle sem. Takhle pěkně. Tak. Teoreticky teďka to můžu nechat běžet. Tyhle pošlu sem. Tyhle zkusíme sem. Tyhle taky sem. A to asi můžu nechat zatím. Jo, tyhle si pošlu sem. Tak. Necháme to běžet schválně. OK. Tak tyhle pošlu sem. Máme další kolo. Ty Italové se pořád brání, jo. Jsem nečekal. Tak. Máme další. Super, máme Řím. Celkem bez boje. Tak. Jako už jsme se vylodili pěkně na Sicílii, takže to je docela v pohodě. Tak, tady se zkusíme vylodit. Dobré, jsme v Líbii, tak to je pěkný. Takže Itálii už skoro máme. Tak, tyhle pošlu sem. Těch 4 000 vojáků. Nebo takhle, půlku pošleme sem. A druhou půlku pošleme sem.
Tak. To samý tyhle ty pošlu sem. Krása. Tak. Asi dáme další kolo. Tak tyhle pošlu sem. Tyhle sem. A teď to rozdělíme. Tak. Super. Rommel, ten to tam zandá, víš co? Tak. Ajaj, Chile podniklo invazi. No počkej, já jim to vrátím. Hele, vezmeme tady odvedence a pošleme je sem. Tak. Jo, ještě se podíváme na tu USA. Podle všeho by měly furt existovat, ne? No. Hele, už docela... Už se zase dostávají do hry. Tak pošleme jim nějaký prachy, pošleme jim třeba 17 tisíc. A doufám, že se vrátí, jako. Turkové ty už tyho vyhrávají. A spojenci teda bojují furt z USA. Španělé ty mě nenávidí. Sovětský svaz, tam jsou ty vztahy takový, no, neutrální. No, ok. Tak. Dobré. Tady jsem úplně zapomněl, že tady mám obrovskou armádu a loka. To se stane prostě. Tak. Super. Ještě musíme tady asimilovat. Tak. A... Tady to doděláme. Teďka už jenom čekat, až tady doplují ty vojska a je to hotovo. Aha, tak oni se asi střetli s nějakou jejich lodí, protože tam údajně nedoplujou. Tak moment. Tak to tam pošlu znova. Jako mohl bych si vzít vojenský přístup, ale já nechci spojencům platit za to, aby mě nechali, takže... Nechám... Takže to takhle pěkně opluju celý dokola. Tak a Španělí po mně chtějí přístup, protože bojujou se Švýcarskem a Lotyšskem, jo. Tak to mají smůlu. Kolik mi nabízí? 2000, se strčte někam. Tak, počkáme tady. OK. Jo, abych možná měl to Portugalsko teďka dořešit, takže... Naverbujeme tady ve Francii nějaký čerstvý vojáky. Tak. Pošlem to sem. Ty vole. Tak. Hele, tady postavíme taky nějaký přístavy možná. Tak, naverbujeme pěkně. Tady to pošleme. Máme další kolo. A pošleme je pěkně sem, aby se tady vylodili. Tak. Tečka.
Tady už by mohli jako pomalu dojít, kde pasou. No to je jedno, dáme další kolo. Ale máme tady nějakou asimilaci ještě. Tak. Jo, dobrý. Co se sakra stalo? Oni už mi zase sejmuli ty lodě pomalu. No to je jedno. Tak jsme v Portugalsku pěkně. Tak. Ah, výborně. Už jsme v Somálsku. Tak, super. Portugalsko budeme mít. A tady to teda nějak ještě rozdělíme. A tady taky. Tak. Máme další kolo. Měl jsem nechat něco v Lisabonu, protože oni se tam určitě teďka vyhodí. Jo. Takže to budu muset poslat zpátky a no, zase s tím bude práce a to je jedno. To je jedno. Tak. Hele, tady to pošleme sem. Druhou půlku pošlu sem. Tady to takhle taky pošlem a je to hotovo. Tak, co to Portugalsko? Dobře. Hele, pošlem to tam takhle. Dobré, dám další kolo. S tím jsem počítal. Tak. Super. A dáme další kolo. Nice. Máme Itálii teda. Takže budeme požadovat vazalizaci určitě, že jo? Klasicky, uděláme takový jeden trik starý. A vezmeme si tohle sto. Tak poslat požadavky, dáme další kolo. A teďka jim pošlem, že jo. Zhoršíme vztahy pěkně. Pošlem jim ultimátum. Tak, jo, na tohle jsem zapomněl. Tak. Tady to rozdělíme. Půjdeme sem a jo, budu teďka muset zase asimilovat, ale jsme docela už obrovský stát. Máme 379 provincií. Ale v Sovětský svaz je pořád větší. Je docela v klidu nějaký, vůbec neútočí, jo. Překvapuje. Dobře. Tak, teďka ty vojska, co máme tady, tak můžu poslat tady na ty portugalské kolonie. Hele, Etiopie, ta mě má ráda. Tak. A teďka musíme asimilovat. Dobré. Jo, sem teda se posílají vojáci. Teďka pošlu tady ty vojáky, co jsem měl tady, tak pošlu taky do těch kolonií. Nebo hele, nejdřív tady, na ty ostrovy. Tady. Tak. A zbytek pošlu tady do kolonií pěkně. Tady ty pošlu až tady do Číny, jo. Tyhle někam sem. Tak. Tyhle si
třeba sem. A tyhle ty taky někam sem třeba. Tak. OK. Budeme tedy tady zatím asimilovat. Necháme to tam nějak dojít, ty vojáky. Aha. Tak prej ne. Tak. Dáme další kolo. Ty vole, Chile. Já přemýšlím, že bych to Portugalsko jako nechal, jakože... Já nevím, třeba si vzít ještě tohle a to v Africe jim nechám, jako... Stejně za stolik nepotřebuju. Tady nějaký ty na jihu území. Můžu se tady přetahovat s Chile o to. Třeba zkusím tady ještě, no super, vezmem tohle a... Asi si vezmu tohle jenom. Tak, pěkně všechno. Si myslím, že mi stačí jako. Tak. Teďka budeme muset hodně asimilovat. Holy shit, Chile se mi vylodilo tady. Tak. OK. Ty vole. Tak. Jo, tady se někdo, tady někdo útočí, ne, aha, to jsou oni. Jo, co ta USA vůbec? Spojené, hej, počkej, kam zmizelo USA? Oni už reálně, aha, oni už mají jenom 7 provincií. Tak to je docela nepříjemné. Tak to budeme takhle sledovat, mě zajímá, jak to dopadne, jako. Protože to, že spojenci zesílí, to není pěkné. Když si myslím, že asi bych je rozsekal. Tak. Musíme furt... Hele, Sovětský svaz už je ve válce, jo, se spojencema. To bych mu i docela pomohl. Tady znervozně je to Španělsko, jako. Tady musím furt asimilovat. Tak. Se podívám, jak je na tom Sovětský svaz. Zatím ty boje se už ho ještě jako úplně nezasáhly, což je super. A já teda, jo, to Španělsko je furt ve válce s Lotyšskem a tady ještě verbovat, jo, už tady můžu verbovat, hele, něco. Tak tady ty vojáčky si pošlu pěkně sem. Připravit. Tak, tady ty... Tady zatím nějak nechám, ale tady si pošlu aspoň část. Sem. Gibraltar, ten už je vlastně asimilovaný. Tak tady trošku vezmem jako nějaký vojska. Tak nenápadně. Tady takhle úplně náhodou začnu prostě verbovat, víš co? Ty vole, Chile. Hej, já už uzavřu prostě mír s Chile, jo. Tohle z toho si teda vezmu a dej tu už pokoj. No super. Tak. Tyhle z ty vojáky pošlu na Gibraltar.
Ale to je nějaký římský legie, tam pošlu taky, víš co? Tak. Super. Taky naverbuju. Ještě naverbujem. Tady taky naverbujem. Tady asimilujem. A tyhle sty. Hele, tady pošlem třeba ještě půlku těchhle. Tady taky něco. Sem ještě něco. Tak. Tyhle pošlu taky sem. Tyhle taky. Pak nějakou tu pořádnou árijskou rasu, víš co, tam budu muset taky poslat. Ty kokos. Tak. Dobré. Počkáme nějaký čas, až se ty vojska pěkně schromáždí. A teďka pošlu ultimátum Španělsku. Že ať mi dají prostě tohle celý. Tohle sto. Tak. Výborně, jdeme do války. Tak. Tady teda vyhodíme se. A tyhle si tady pěkně rozdělíme. A teďka si to uložím. Tahle válka bude až v příštím díle. Takže já děkuju, že jste se koukali. Doufám, že dáte like. Pokud mě ještě neodebíráte, budu rád za odběr. A uvidíme se u dalšího videa, který vyjde snad nejdřív. Nevím, určitě vyjde brzo. Jo, to by se určitě vsadil, že vyjde brzo. Takže mějte se pěkně. Hezkou sobotu, protože tohle asi vydám v sobotu. Uvidíme ještě. A uvidíme se teda u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čus, čus, čus.